Hvězdičkou A. Hvězdičkou. Dobře, tak můžem. Můžete přestat trpět autismem. Takže bazene, já vás vítám našeho videa a dneska tady máme kamenování Natky. Za to, že nenatáčela tak dlouho. Hej lidi, uklidníme se, Natka je na střední, Natka se snažila zachránit to, co se už nedá zachránit, ale jo, snažila se zachránit svoje známky. A teď tady máme opožděný aktualizace a je tady se mnou takový autista malinkatej. Už to po třetí a kanál. Wow! A máme tady Eni.cz a řekla mi, nebo prostě mi řekla, co, jaký jsou aktualizace a tak dále. Já jsem jí řekla, že je cirkus, to je všechno, ale potom se jí neřekla, co, jaký jsou dnešní aktualizace, nebo dnešní? Spíš středový, jakože z týhle středy. Dneska je pátek. Já vím, teď jo, dobrý, v pohodě. Já jedu na druhou stranu. Nevadí, v pohodě. Dobrý start. Ne, nejsi to dobrý. Teď jedeš na druhou stranu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tohle bude zajímavý ještě. Dobrý, v pohodě, já nevím, úplně to. Co to no, je? No to jsou ty aktualizace, víš? Dobře. Já jsem nejvíc. Jo. Ale to potom dobrý. Shooter, vole. Kámen. Shooter. Kámen. Já. Kámen. Já jsem kámen. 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 Juj. Půjď náš. To je hezký. To se mi líbí. Takový malinkatý cirkus, to je jako, no, se toho docela nebojí, nebo tak. Pojď. No, prostě máš dojít k tomu cirkusu s tím koněm. Musím jít s ním? Jo. Ty se s ním nechce bavit. On je zvláštní, on má na zadku krabičku. Cirkus Umberto. Já jsem vidět tvoje natáčení dělech aktualizací. To byla celkem, jo. Jsi to nevydala, ale ne. Ne. Jak jsem to měla vidět? Ale jako mám tady vložený foto video a jako se mlíná to se stříhat jenom nebo tak, víš? Aha, to je přesně, hej, vždycky, já vždycky natáčím a pak se mlíná to se stříhat, protože... Prostě, já mám takhle 3 aktualizace. Přesně, já mám třeba 40-minutový nahrávky a teď z toho musíš udělat něco, aby ty lidi prostě udrželi pozornost, takže to prostě se stříháš nějak, ale stejně to vyjde na 25 minut třeba. A úplně ten střih mě vadí, že mě se seká střih, jinak by mě to prostě bavilo, ale... Mně se líná, to je... No, jí se neseká střih, ale je líná, tak prostě to je... Zabít tyto lidi. Jinak byly kódy. Já vím, ty mám. Neblbněj to. Tak to jsem vůbec nepochápala, že ty máš kódy. Ne to, že jo. Protože Karol je sdílela nebo něco, já jsem si říkala, kódy. Loukostová země, dejte to sem. Wow, fialková. Nemáš cirkus. Oh my gosh, co budu dělat? A nemáš ani vozek tady. Ne, to nebudu hrát. Podívej do strany. A potom vůbec se pochopíš ty, jak to je, nebo prostě ten úkol, jak se ti tam ten vozek objeví. Nepochopíš to, věř mi. Ten je hustej. Mám úžasně na to. Proč mi připomíná nějakou anime postavu, kterou neznám? Ale prostě nějaký anime style, úplně nevím proč, ale... Oh my gosh. Líbí se mi, takový sex už. Možná to položit tu masku, ale musíš si skoně. Náročný je špatně. Náročný jsou, tak. Hej, můžeš být ráda, jestli ti to neseká, že ti to jede na úplný ty detaily. Ano, jsem ráda. No, vidíš. Ty baso, ten má zrušený prsty. Ale má hustý grimasy? Tohle je hodně creepy. Tohle je ošklivý. Proč v poslední době dělají tak strašně creepy věci? Oni si myslí, že je to roztomilý, ale není to roztomilý. Tak jdeme pokračovat? Tak budeme se neschopný, že jo? To se neříká na to. Jo, promiň. Tak. Oh my god, ty animace jsou úplně... Tohle jsem dostala. Jo, oni to nevidí v tom videu. Ale já to dostala. Peach. Jakože... Peach. Peach. Jak vytvičit drakáku. Peach. Peach. Můžu tě poradit? Ne. Tak jo. Peach. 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 Yeah. Jo. Ta cirkus. Peach.
Jak si chtěl to opět? Líbí se tím, jak si chtěl. Ona je jediný člověk, co mě někdy viděl při natáčení. Ještě N, no. Mě viděla při natáčení, ale... Ale jako... Píc. Wow, ty kráso, se nějak zvedá. To byla velmi chytrá věta. A proč tady dělám? No. Ano, já jsem si všimla. Všechno jsem zkontrolovala během toho, co jsi byla na hajzlu. Mrk, mrk. Jo, on vysí. Ona kontroluje můj pokoj, když jsem na hajzlu, chápete to? On vysí. Můžeš každé snad ignorovat. Já tě neignoruju. Ty to nechceš vyjádřovat, veď? Ne. Kůň někam utíká. No, musíš ho chytit. Nemo chytit. Tak když chytaču. Je to jiný uvnitř, nebo není? No. Ne? To mě zklamalo. Ty, jakože halo, oni dělají nový cirkus a není... No. To trapný. To nebudu hrát. To nehraju. To bych zasla, jo? Ty jsi na to stejně jak já, ten kůň mi prostě utek. Prostě já jsem největší autista, všichni toho kvěli chytila. Já ho chytnu, já jsem asasin. On unes tu masku, chápeš? Vidíš to? Já se ho snažím jako to, no. Chleba, ale no, nevadí. Proč unes masku? Se mu nelíbí? Asi ne. Jmenuje se no. Zí ten kuň. Zí. Pojď Zí. Vat. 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 Dobrý? Ty zvuky pak. Čumě, to svítí. Wow! Dobrý. Uí. Teď někdo přijde určitě do toho natáčení. To se stává často. Vždycky. Pojď na oběd. Nemáš na tátě při obědě. Promiň. Kam jdeš? Já nevím. Bojíte se točit do kolečka? Jo, to jsem do výšek. O, tady. Ratatararatatararatatara. Afrocirkus, puntíky. Afro! Ratatararata. Oh my god, chceš vidět kouzlo? No. Abrakadabra nad kozmiš! No, tak jsem myslela, že to průchod. Protože tak tohle bylo hrozně slabý joke, ale to je v pohodě. To já jiný nemám ani. No, jsem... Ty vole, tady jsou nějaký závany. Mám jet po závinu. No, chápeš to, jako že asi někdo uprnul, tak tohoto se ječíš. Proč kam? Dobře, no, tak jo, pohodě. Utrpení natáčet statku. Cože? Prosím. Jako jdu špatně, že jo? Ne. Ne? Ne. Podívej na tu mapu. Protože mě nikdy nenecháš. Já tě nechávám dýchat. Nenecháš. Jo, dýchej, šup. Ty vole, ona mi probodne břicho. Ježíš, já budu muset stáhnout, já nemám květinky tady, musím, to je špatný, nemůžu. Závan. Jsou koláčky? Koláčky? Já nevím. Aha, to je pumpkin pie, prostě dýňový koláč. Bá. Wow, to voní docela na dálku, z toho nebojí. V životě bych jako nezacítila závan vysoko v horách. Který je určitě tamhle u babičky, modlendový. Zajímavý koláč, to bude velmi silný koláč. Nevím, jak může být koláč silný, ale teď už může. To je fakt chcípá. Prosím. Takhle to vypadá, když máte naspaný 4 hodiny. Ne, taky to vypadá, když Natka má naspaný 4 hodiny. No. Přesně z tohle pak nevycházejí videa, protože pak... Dobře, ale ty jsi spala do 11, ale ty jsi byla doma, já jsem nebyla doma, já stávala v 6:15. Já jsem měla jít jako sice do školy, jo, ale... Ty jsi mi říkala, že nepůjdeš. No. Večer. No, jo, já to mám pomluvený, že jo, ale tak jako, já mám napsáno, že jsem v Brně a já nevím, jestli tohle je přímo Brno nebo tak, víš. To tady připadá jako Brno. Jo. Je tady sama osada. Nic rozvinutýho. Ona mě šikaruje. Díky, poškrábala jsi mi záda.
To je karma. Myslím, že máš něco na hantě. Než jsi prostá sláva. Tak jo. Nebo jaj! Jaj! Nemůžeš křičet před celý barák. Až půjdeme v jednu hodinu ráno na osadu, tak budeme křičet jaj. Nebo na posad, nebo co, jak tomu říkáš. Zdárek párek! Zdárek párek! Jo, inside joke. Půjdeme s Vandou, to bude stranda. Jestli Vanda neusne. Já jsem jí minule vzala na hvězdičky. Oh shit, ono se to zvětšuje. Ne, ale ty víš jaká je to pohádka. Co? Že ti vyroste z dýně kočár. Popelka? No, a oni to tam udělali taky. To jsou kopíráce. Wow, to je jako, že si to máme projet prostě. Co to znamená tohleto? To je asi, že to můžeš restartovat. Jo, tohle ještě ne, ale to... Prosím, proč? To není vtipný. Hej, nejsmutnější je, že já ty faily prostě nedělám schválně. To se prostě děje samo. Je to tak smutný, jak může být někdo tak neschopný prostě. Jako já? Ne, jako já. Tak my jsme obě neschopný, takže... Občas mě ty kroky toho koně připadají, kdyby se valilo kamení. Proč tohle dělal? Jak mě tohle tam může napadnout? Prostě... Občas mě ty kroky koně připomínají, kdyby se valilo kamení. Radka 2018. Your horse has got... Nevím, co jsem to chtěla říct. Prostě máš novou abo. Přesně tak. Drsný. Tak, to je všechno? Ne, teďka bych, to už je jedno, k nějakému rejsu. Ale vypadá dobře, líbí se mi ty světýlka, ještě by mohly blikat a bylo by to afro. Nějaký rejs to vyber. Nějaký rejs? No. Já nemám ráda žádný, nemůžu si vybrat žádný. Můžeš, já to bych musela skončit to video. Dobře, no, jdu na to. Tak, a nyní se přesou... Počkej, já to musím vzít jako komentátor. Je, ty jo, nebo mě. Počkej, já tam potkávám vesnici. A nyní se přesouváme na aktualizace z dne 13.6.2018. Jak zníš? Takový ten vesnický rozhlas. To ani v podstatě tady nemáte. Nemáme, no. Oh, wow, takže jde vlastně wow, o to, já vám to tady vysvětlím, protože no. Ona to nechápe. All around me are the familiar face. Dobrý nomu. Nechytej se mě vytlem. Musím to vysvětlit, jakože když to zajedu za ten určitý čas, tak dostanu medaily? Že jo? Prostě jde o to, že máš jako kdyby určitý čas, tak který já to musíš dělat. A pak dostanu medaily? A pak podle toho, jaký ten čas zajedeš, tak se ti tady nad tím objeví medaile, jako za jaký jste dan... Nyní to říkám! To nepřesně dělají učitelky ve škole, já něco řeknu a ta učitelka to mermo mocí musí říct prostě znova a udělat ze mě dementa před lidma, co neposlouchají. To je prostě úplně, ty jsi úplně jiná. Ale tohle je dobrý, to kliknu a restartuji hned, to je dobrý, to je pro rageovací lidi, co potřebuji hned vypnout rage, to je dobrý. Já to nezajedu, protože mám pomalýho koně. To je tvůj výraz. Proč se mi směješ? Nemám právo se ti spát. Ne. Pohodě. Já to snesu. I take it. Not even close, baby. Mm-hmm. Oh baby, it's a triple! Dobrý, to je nátková únava. Nátková. Čekaj, počkej, já budu mít zlatou, čum na to. Nebudu, o vteřinu třeba, hej! Mám zlatou, easy business. S koněm level 2. Neblbněj. A ty když na to nakliknu, tak jo, tak mám i tyhle, to je drsný, to je hustý. A ty děláš teďka, no? A to dáš blbou skóre a to vlastně ti to ukáže. Jo. Hustý. Takže tam můžeš vlastně nastavit, že... A pojď mi to. Já mám prostě friend. To je hustý. Seba tudy. Jo, to je hustý. Choose race. Oh my god, ty libový race information. Hustý.
To je drsný. Tak jo, tak jelikož jsme autisti, tak jsme potom nedotočili závěry, jelikož jsme šli na jídlo, pak jsem usnula. Smysně, nechte zabít teď, prosím, někdo. No pak už bylo 2 ráno najednou a jako natáčet potom... závěr ve 2 ráno asi úplně není dobrý nápad. No, takže tak. My doufám, že se vám tady to video líbilo, bylo takový ani ne šílený, takový utahaný, prostě takový zvláštní, ale tak a snad vás to potěší. Já se tady s vámi rozloučím, zase někdy příště, a s tím čus! Ahoj. Bože, my jsme retardní.